A jedem teda to pravidlo, že nesmíš prostě použít za celou hru stejnou otázku, jo? Zdarec! Zdravím vás u hry Hádej kdo Sparta. Střiháme si, kdo začne. Vybírám si celý tohle. To je tvůj, jo? Mhm. To je můj, koho hádám, jo? No. Je to strašná sranda, chytili jsme Planyho v super náladě. Seš Čech? Jo. Mhm. Kde ty čekáš? Přemýšlím. Jsi cizinec? Jo. Jsi obránce? Jo. Ty nejsi v obránce, ne? No, hraje to taky, jo? Ne, není v obránce. No, není v obránce. Hrál. Je, není v obránce. Hrál. Jestli to je peša, hrál si někdy beka? Prohrál. Hrál si někdy beka? Hrál. Já jsem hrál taky útočníka, ale nejsou útočník, takže to se vůbec jako nezkoušel. No, ale jako někdy to říkáš, že jsi. Že bys mě hrál. No, je to pravda, ale nejsou. Na co jsem se ptal, na obránce? Přestoupil jsi k nám v tomhle přestupním období? Jestli jsem přestoupil v tomhle přestupním období? Jestli jsem říkal přestoupil. ne. Je mi... Já nevím. Je mi 25 plus? Ne. Vím. Není, jo? Já nevím. Je mi 24 a míň. Možná. Odpovídáš. No. Tak je. Tak ty vole. Tak odpověď je, že je moje 25 a víc. Jo, je. Jo? Tak to je moje taktika, ty vole. To není dobrý. Ty vole. Musím tipnout. Hraješ v horním trojzubci? Jak to myslíš? Na desítce nebo jako útočníka? Ne. Jseš Žibonďák? Ne. Vole, to mě... To je úplně na chvíno. Jsi Amigo? Ne. A ty jsi Vizi. Jo. Hotel vyhrál jsem? Jo, 1-0, aha, jedem dál. Jsme domluvení, teda, že nepoužíváme stejný, jo? Jak? No, asi prostě jo. Musíme jako to, ať to, protože to budeš pak, vole, pojedeme furt to, jo? Ale můžem to podle sebe dělat, nebo? To je hodně nevýhodné. Tak. Dík, dětku. Je tvůj mateřský jazyk český? To je jako jinak položená otázka, než jestli jsi Čech. Jo. Jestli je jiný? Mateřský. Jsi český. Jsi mateřský jazyk český. Není. Mhm. Považujeme tě za zobáka? Jo. Ty vole, dětku, jdeš dolů okamžitě. Jsi strašně starý. Ty vole, to byla dobrá otázka. No jeď, já jsem ready. Dal jsem za Spartu už více než 2 góly. No jasný. Ty dal 2, ne? Kolik máš gólů za Spartu? 3. Hraju rád s tebou na PlayStationu? Jo. Často jo. To už je druhá otázka, ne? Ne, s tebou jsem řekl. S tebou, neřekl jsem rád na PlayStationu, řekl jsem s tebou. Neříkejte často pak. Řekl jsem s tebou. Jsem považovaný za rychlého hráče. Jakože podle testu nebo jako všeobecně nebo? Když jako se nevypadáš na hřiště rychlý? Jo, ale já třeba jako na hřiště nevypadám rychle, jsou nejrychlejší, jo, tak od nás. Let krejdu teď. Jsou pravák. Jo. Můžu hádat jako, když nejsme na řadě, nebo ne? Ne, jdu já. Můžu, že? Ne. Že můžu říct? Jdu já. Že jo? Že můžu vlastně říct? Přece, tak, takže já mám 33% šanci, že to tak. Yeah. Ale 66% je tam. Jsem Birma. Ty vole, jo. Ale já jsem Bidris. Jo. Ty vole! Jsem potřeba vyřadit toho karu, nebo jako jedna z těch dvou prostě, no. Já,
Yes! Prošel jsem z nějaké části akademie Sparty za mou kariéru. Ne. Ne. Jdeš dolů, vole, dětku. Pekary ne taky, vole. Dobrá, tam. Synky. Ty vole, to je těžký. Jsem považovaný za talenta? Jako jestli... Jako, jestli po, víš mi to jako, víš mi to jako řekni. Jako. Tak je mi třeba... Pod třeba 23, víš, jsem perspektivní, což ty už nejsi. Hmm. Ty jako dolů. Hmm. Ty třeba poslední rok jako už. He? Ty to hraješ třeba poslední rok. Kariéry, já jsem jako třeba perspektivní na 7. No. No, co po mně chceš, jako? 23 plus. Jestli jseš. No, jestli jsem starší 23 plus. Mm, ano. Jeden, kolik je? To si úplně moc nepomohl, tyvo. Veš, tady zůstane, kdybych říkal 35 plus. No, tak to jsem si pomohl. Mám tady na tom obrázku jako viditelnýho fousa. Ne. Beru jako celou tu, jo, aby se nevymlouval. Celou tvář. Dolů. Tak já použiju podobnou. Mám na obrázku vlasy, jste klasicky hozený takhle gelem. Gelem? No, nebo jak jako, mám vidět, ne, dobře, gelem, ne gelem, ale jde vidět, hodně kluků to má podobně. Se třeba podíváš na... Definuji z otázku, jako, jak to máš hozený ty vlasy? No takhle, jenom tak jako přes tu a jenom tak tu pěšinku. Takže hozené vlasy na bok? No a takhle jako ulízlý trošku. Mm. Jako to má třeba moje vizi. Jo, dá se říct. Jo, dá se říct, tak. No, Birma třeba ne, asi ne. A dělo to asi není, ne? Tak. Hrál jsem někdy v jiné soutěži, než je česká liga. Jako v Česku, no, v Česku. Počkej, co? Že řekneš, vole, že řekneš, já nevím, v dorostu, jestli to jako někde nastaví, že si tam jako bude vymýšlet a taky dlho. Hrál jsem někdy jinde, než někde jinde profesionální fotbal mezi muži, jinde než v Česku. Evropská liga, myslím, že se počítá. Ne, nepočítá. To je úplně jednoduché, nemusíš dělat, že přemýšlíš, jako já to... Ne. No. Ty, jak to zvrátit? Jsem ofenzivní hráč? Myslíš si to o sobě? Takže ano. To si pomohl, ty vole. Měl jsi někdy v ligovém utkání za Spartu kapitánskou pásku? Ano. Jsem jako pešek. Nejsi. Hrajeme dál ještě, ti dám šancu. Mám jako hodně problémy s psychickýma problémama, negativním myšlením, s kolenem, s hlavou celkově, s psychikou a jsem jako nevyrovnaný člověk. Ne. Ne? Ne. Odpovídáš pravdu, nebo ne? Jo. Jsi šulipanák? Co je, to je druhá otázka. No ale já už typuju jako člověka. No ale ty jsi prv... Ne, on řekl, ty ne, vůbec. Je, jsi Filipanák, já říkám, ale to není otázka, ty od ty... Teraz, ne, ty trefím. Ty nemusíš hádat. Já jsem řekl, jsi Filipanák. Ale počkej, ne, to není otázka. Ty jsi zpítal, či má psychické problémy. Jo, zeptal se. Dvě otázky, tři otázky, čtyři otázky. Přesně. Já nevím, co tady jako zkoušíš. Já nejsem rozhodný. Sedni si. Čulo, dobře. Jde mi poraj trošku. Takže když jsem řekl, že jako jestli nemám problém a ty jsi řekl ne, tak je to pravda. Ty jsi se zeptal na 8 otázek. Ale první, ty jsi se první na byla, 8 otázek. První byla a ty jsi odpověděl, nemám. Ne, na to, na to, co jsem se ptal. Ne, ty jsi zeptal. Zeptal jsem se na první, takže ty další nejsou relativní. Negativní problémy s hlavou. No, psychické problémy, co ještě se ptal? Mluvil o sobě z velké části. Problém s kolem. Víš, co mi tady zbyl? Ty dva. No. Dělej. Ty a já. No.
No, jo. No, typni ho, jinak si to ukáž. Co je, asi si... Dobře. No, takže jedno. Myslím si to o sobě, že jsem ofenzivní hráč, jo? Jsou v tom balíčku dvakrát každý? Jak dvakrát každý, vole? Co tak se pozdět do balíčka? Ne, je tam každý dvakrát nebo jenom jednou v tom balíčku? Takže sebe můžu dát do prdne. Myslím si to o sobě. Tyhle, to bude buď kuchtič. Ty vůbec nevíš, jak se s tebou hraju, vole, od začátku. No, ale prosím tě. Dělej, už mě zima. No, to ještě protáhnu. Kan taky ne, bude. Kuchtič nebo Šulo? To by neřekl, myslím si o sobě. Já jsem řekl, jestli jsem ofenzivní hráč, on řekl, že si to myslím o sobě. Jsem Kuchtič? Ne. Já bych dal jen těch, co jste mal, já bych jsem dal Sádi. Dva slova teď, tak se nevzdáš. Dobrý panák. Ty vole. Ještě si lhal, vole. Ještě si lhal. A počkej, proč jsi to myslím o sobě, že jsi tady ofenzivní, ne? No. On byl, že myslím, že... No, jsem myslím, že jsi to myslím. Micho, ti chceš back. Kámo, tak to je... No, to bylo úplně jasné, já jsem to úplně věděl. Ale nemůže tak to klamat. Přesně, on byl, že od začátku. Ale to nemůže klamat. Já jsem řekl, myslí si to o sobě, takže odpovídám ano. Na jeho otázku odpovídám ano. Tak, děkujeme. Vyhrál jsem? Taky děkujeme, vyhrál jsem. A tu.